Ostravice, kde jsme v údolí kaňonu Okace. Tady brzo spadnem i s mostem. Co tam je? Říčka. Kaňon. Kaňon Okace. Samozřejmě jsme tu jako poslední. Před náma jsou ještě kluci a dívčina z Kazachstánu. Ty a zase schody nahoru. To ani se mi nechce koukat dolů tady. Tak a tam se řítíme.